Tak ahoj, já jsem Robel a vítám vás u dalšího videa, kde jsem vás chtěl přivítat na mém kanále a tohle je let's play ze hry Train Station na Facebooku. Budu se omlouvat za menší výpady, ale blbne nám ten internetový model, takže to je docela hodně těžký, jo, a taky se za to omlouvám, že tady, že není celá obrazovka hry, ale já se na Facebooku jmenuju jménem a jako nebylo by to příjemný. No, že dokud to vypadne, za to se omlouvám, ale je to kratší let's play. Omlouvám se za to, že nevidíte můj kurzor myši, já jsem to zapomněl v Bandicamu nastavit. To víte, já nemůžu myslet pořád na všechno. Ježiši, mě to nechce to smutnáte. Pokud vám to zvedám, za to se omlouvám, ale za to já nemůžu. To už si prostě musíte nastavit. Vyť, jo, to se musíte nastavit, vyť. Já. Natáčím z notebooku, ale to už jsem asi říkal tam, kde už vás, jak, že vás přivítávám. No a toto bude fakt kratší, je dlouhýho. Asi pošleme tyhle ty vlaky. Teď jsou prázdněny, jsme po vysvědčení, takže jako... Ale na to natáčení čas. No ale... Chtěl jsem vám to jenom ukázat. Fakt. Vám ukázat. Jak to tady funguje. A já se asi pro toto video rozloučím a budu asi natočit jiný hry. Kdyby něco... nevím, ale pokusím se dát po toto video odkaz na hlasování. Zkusím to, nevím, jak se mi to vyvede, ale já už se s váma loučím. A čau.